Jo, takže my budeme... Proč se to nedá dělat s pudinkem, vole, nebo tak? Co máš proti šlehačce? Vole, je to hnusný. Ty vole, jenomže vole, tobě se to zasekne vo vlasy, kurva, mě to sklouznáš dozadu na záda, ty vole. Ahoj lidi, tady Tary. Čau lidi, tady Jay a skládám tady nějakou chujovinu. Ano, Pie Face Challenge, takhle to vypadá, hošanci. Bude legrace. Jdeme na to, poskládáme si to, hošku. Takže co, tohle... To má, to skáče. Tady to má být na bradě. Bam! O, už to drží. Kdybyste náhodou neznali, jak funguje tato hra, je to velmi jednoduché. Střihneme si, kdo začíná první, potom točíš tady na tom točítku, padne ti nějaký číslo, to číslo, jakmile ti padne, co se stane, ty musíš tolikrát tady točit, no. Raz, dva, tři, čtyři, pět, protože mi padla pětka. Nic se nestalo, hraje ten druhej. Zatočí, točí čtyřikrát, bum, hrajem. Kámen, nůžky, papír, teď. Já začínám tím pádem. To by stačilo, nemyslíš? On si to chce fakt užít. A on co, že to skončí? Ty si říkal, ne, ale říkej to. Oh, dvakrát, to je dobrý. Raz. To si děláš srandu. Zrovna na něj někdo zvoní. Běž otevřít. Běž otevřít. Běž otevřít, no. Počkej. Tak díky. Ahoj. Byl si otevřít takhle. Jo, týpek, nabízíme dřevo, jestli netopíte dřevo. Já jsem to slyšel. Obrovská hromada dřeva tam na autě. Netopíte nahoru dřevo, nabízíme dřevo. Prej, vy jste ten Tary. Podle čeho soudil? Podle čeho soudil? Podle ksichtu si myslím, že soudil určitě. Pojďme. Tak ty se zazumal. Co je? Já budu blejt, já budu polovinu tohohle videa, budu blít. Pět, tak to ti padne, kámo. Musí ti říkám. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo! To si děláš srandu. Ty vole, kámo. Tak to padne na mě. Dlouho jsem nezažil takovýhle stres. Jdem na to. Čtyři. To je, tak to. Dobrý den. Už vím, co mě čeká. No nic. Raz, dva. Tady máš, po druhej. Za tohle si zasloužím odběr. Já trpím. Je důležité zmínit, my už jsme to v nějakým videu říkali, ale Jay nesnáší bytostně šlehačku, jemu se z ní zvedá kufr. A? Pět. Čtyři. Byla tam pětka a pak pět, se to houplo. Čtyři. Hele. Nehouplo se to. Nehouplo. Ty seš čo. Je to padne na mě. Jedna. Jo, už se to nahlo. Dva, pojď, já si to užiju. Pořádně s tím zatoč. Tři, čtyři, pět. Co to je? Já jsem se leknul, já jsem se strašně leknul. Hraj. Čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Co tady přískáš mozku? Myslím, že to bude to. Kurda, tak to vyjde na mě. Pět. Ty vole, to musí je tam jiný číslo než pětka? Jo, ještě čtyřka. Neskoušej to na mě. Raz, dva. Tři to byly. Ne, musíš točit postupně. Ne, to nemůžeš byli. Jako najednou otočit čtyři. On to má vždycky jenom tak na nosánku. To je divný. Jdeme dělej. Tři. Raz. Dva. Ty vole, nechtěl bych to dostávat z té tvý lopaty, co tady máš. To je na díl, no, to je na tři ubrousky. Ty vole, já jsem si naložil teďka docela. Čtyřka. Raz. Dva. Tři. A pojď, pojď. Bouchni mu to tam. Pět. Pět! Bez tak to padne na jedničku, pojď na to. Tak na druhý, jo. Tak na druhý. Vidíš, jsem Jedi. Jak vidíš, mé schopnosti jsou silnější než tvé. No, je to nakloněný v té trojce. Dej blíž tu bradu. Tak. Dva. Tři. Let's go. Dva. Na první. Pojď.
Raz. Dva. Dobrý, teď jsi na řadě ty. Tři. Raz. Pořádně. Dva. A teď to bude. Tři. No! Let's go! Pět! Nazdar! Pro vás, počítej. Dva. Tři. A je tam! Pět. Opr. Otevři pusu. Nikdy v životě mě nenutíš otevřít pusu. Tak pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Wow! Jak to? Já nevím! Ty máš fakt štěstí, kámo! Já úplně to hypnotizuju. Ne? Čtyři. Čtyři. No, tak jako asi víme, jak to skončí. Jedna. Dva. Dva, zase dva, já budu tak dva, Je už to nebaví. Tak pojď, tohle je pro tebe, lahůdka. Pět. Čtyři. Šle hačka do ksichtu. Dva. Tři. Čtyři. Já fakt nevím. Ten stroj je cinklej. Vyhybne cinklej. A teď pět. Tři. Jedna. Dva. Zase! Jo, jo, jo. Hej, já už nechci. Teď to půjde pětka. Čtyrka, tak to mám šanci, že ti to fakt... Počkej, já ti tam ještě přidám. Ty ha... Pojď. Raz. Dva. Tři. Ne! Pojď! Já už to vidím. Pojď. Pojď pořádně. Pět. Jedna. Dva. Proč zase na dva? Kámo, já chci taky, aby si něco schytal. To ses asi pokakal. Čem na tu hromadu? Jo, ještě přidej třešničku, no. Pět. Pět. Ne. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. To se... Já! To už je jasný. No, to je úplně jedno, kolik ti padne. Úplně jedno. Stačí jednou. Ježišmarja, já jsem nevěděl, že to bude taková zábava. Tři. Pojď, jedna. To si děláš ty jsi to oklamal. Jednou, no, ještě dva, ještě to si děláš Tři. Tak teďka si doslova utek hrubníkovi z lopaty. Yes. Čtyři. Pravda se ukázala. Raz. Dva. Tři. To není fér. Někdo se ti vysl... Ráno. Dva. To mi ale ochu to, co jsi měl teďka za štěstí, ty vole, to jako... Mě dvojka teď padla poprvý. Raz. Dva. Dobrý. Pojď rovnou, nebudem to protahovat. No teď jo. Čtyři. Za čtyři. No, dva, ber si, dej si. Raz, dva, tři, čtyři. Yes! Uděláme poslední bonusový kolo. No tak jo, bonusový kolo máte tu. Uzavírejte sásky. Čtyři. Čtyři, tak já asi vím. Pojď. Tři. Čtyři. Kvá! Bonusový tři. Kolo tři. Raz, tak pojď tři. To jsem si přál. Bonusový kolo prohrál Jace Foxinos. Lajkujte tohle video, pokud se vám líbilo. Nezapomínejte taky můj merch Bába z Teplic kupovat na enjoythemovement.cz. Nezapomínejte dávat odběr tady mu a mě na Instagramu. Dejte follow Jayovi. A Jay, ty už se trošku uklid. No uklid. No obličej si uklid. Kámo, tohle mě bavilo jako hafo. Fuj! Dole pod videem máte odkaz na Tarikemp a na workshopy, zvu vás tam, uvidíme se. Čus, mějte se hezky. Zar, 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 zar. Pozdravujte mámu, hošku. Tátu taky.